Hezký den, zdravím vás z webu životbezhranic.cz. Přemýšleli jste někdy o tom, jak překonat strach? V článku najdete 7 kroků k překonání strachu. Strach je častou příčinou toho, že ve svém životě nejdeme ve směru svých nejniternějších tužeb, přání a snů a raději zůstaneme ve své zóně pohodlí, protože je to bezpečnější, je to pohodlné. Nemusíme proti strachu jít, nemusíme sebe sama překonávat, tlačit se a přesvědčovat. Jestliže však pochopíme, k čemu strach doopravdy slouží, a najdeme způsob, jak strachu čelit a překonat jej, vstoupíme na zcela nová území a otevřou se před námi zcela nové obzory, horizonty, možnosti a příležitosti. V článku najdete konkrétní příklady z praxe, stejně jako návod sestavující ze 7 kroků, jak svůj strach překonat, ať už se týká čehokoliv. Co je vlastně strach? Strach je emoce či pocit. Strach je vnitřní pocit, který je vzbuzen na základě určitého podnětu, například hluboká propast, nutnost mluvení před lidmi, sdílení svého názoru, naplněný sál, kde máme přednášet složitý určitý druh zkoušky a podobně. Díky kterému dojde k uvolnění chemických látek v mozku, které tělo připraví na okamžitou reakci. Strach je často velmi reálný, je to často skutečný pocit, který má i fyziologické projevy. Strach je základní reakcí na skutečné, vnímané či předpokládané ohrožení, která nám pomáhá vyhnout se potenciálně nebezpečným situacím. Strach nás má chránit před nebezpečím. Má nás ochránit, abychom si neublížili, abychom přežili. Strach zvyšuje naši ostražitost, naše smysly jsou vnímavější, jsou pozornější. Strach připravuje naše tělo na případný útěk před nebezpečím nebo nutnou obranu. Jestliže se o strachu chcete dozvědět více a chcete taky znát 7 kroků, jak svůj strach překonat, ať už se týká čehokoliv, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.